Dámy a pánové, naším dalším hostem je Csongor Kasáj. Zajímavý Csongor Kasáj na Slovensku ho jistě znáte všichni jako herce, ale i v Česku si myslím, už většina lidí pana Kasáje zná. Mimo jiné, my jsme tady mluvili o obchodu na Korzo a musíme si pomáhat něčím podobná tematika. My tady z toho máme dokonce ukázku, kde jste hrál, že jo? A vy jste kdo? David. Kde jste? To je náš David. David Mína. A nějaké dokumenty máte? Co je to tam? Co je to tam? No, musíme si pomáhat, to byl ohromně úspěšný film, že jo? No, promiňte, ale my dneska nemůžeme věřit každému. No, Csongor Kasáj, musíme si pomáhat. Ale vy jste se dostal k herectví trošku pozoruhodnou cestou, ne? Vy jste dělal nejdřív elektrotechnickou průmyslovku, nebo co? Ano, jako kájagot, ale... A vy ale... i typově, jak jsem tak koukal, jste tak jako vzdálený tomu tradičnímu kliše, že jste bohemský člověk a tak, to vy nejste. Ale myslím, že to, že keď sa dostanete k herectvu takým spôsobom, že začnete parodovať svojich profesorov, to je celkom obligátne. No, to je dobrý, to je pravda. Akurát musíte v tom byť dobrý, aby to zaujalo. No ne, ale ja som koukal, vy ste niekde zmínil, že ste rád dělal ty rysy přes pauzák. Áno, áno. To ste dělal rád, jo? Áno, áno. To bola taká vůbec... presná robota. To si vůbec, já vím, co jsou rysy. To je jako něco strašného. Já měl spolužáka, který mě to dělal za peníze. Ale to... u nás to fičalo, ano. Taky to fičalo. Já byste byl ten, co si přivydělával, ne? Ne, já jsem se k tomu dostal až neskôršie. No ne, ale to mě překvapilo. Ale taky, že jste pořádníček takovej, že jo? Ano, dá se povedať, že jo. Čili doma všecko? Už se to snažím nějak rušit, aby som nebol až taky dokonalý. A samotnýho vás to trošku svírá, ten pořádek. Ale nie je to tak. Je pravda taká, že ja neznášam upratovanie. Takže keď poupracem, tak ja chcem upratať tak, aby som sa toho mesiac nemusel dotknúť. No to se dá, když človek si dává záležet. Áno. A jí třeba z ruce a nedává si to na talíř a takový. To znám dobře taky. Ku podivu, mňa veľmi baví umývanie riadu. To ma baví najviac. To vás baví? Áno. Čili vy vodenka jedete ako ručne? Áno, áno. A pak to i utřete, nebo? Dokonca aj tak. Prosím vás, takový příjemný odpoledne doma u vás, když si udeláte, co vy děláte? Uvarím si cestoviny s tvarohom na slano, lebo na východe sa to varí na slano, nie na sladko. Pustím si nějaký dobrý film a jem. A když dojíte, tak úklid. Ne, předtím upracem, aby som to musel. Takhle, abyste jet v pořádku a, už, jo, jo. A takový větší věci, jako mytí oken a tak, taky sám? Tak ano, ale to neznášam. Ale myjete sám? Tak ano. Tak nemůžete jim povedať, že fera ver to. No ne, já jsem to zkoušel umýt sám, ale bohužel bylo to horší než předtím. Aha. Každý tah byl vidět. Tak musíte si vybrat správný čistící prostředek. Tom jsem čet, nenecháváč mouhy, nejsou. Pěna, nastříkáš a setřeš. Tak já nastříkal, setřel a nebylo vidět. Tak je to dobré, keď to kombinujete s dobrou technikou. To je něco jako s cvičením, že 20% cvičení je 80% strava. A vtedy... Jako zdraví, jo? Ano, alebo pri cvičení, keď chcete, povedzme, správne
naberať svalovú hmotu alebo správne cvičiť, tak určite ten úspech dosiahnete 20% pri cvičení, ale 80% toho tvorí strava. A vy zbíráte svalovú hmotu? Teraz nie. Nemáte přestávku? Teraz odbúravam tukovú hmotu. Teď jste ve fázi odbourávání. Ano, už mám po 40. Pozor, abyste takže nestratil i svalovou. A jak se to projevuje, když odbouráváte tukou, že hubnete? Ano, jo? Že například už o 5. jsem se navečeral a to bylo posledné moje jedlo dnes. No, ještě počkejte. Mě nemusím, já jsem zásadový. Jo, čili ano. Vy nejíte, i když máte hlad? Ano, už len pijem. Jo. Vy pijete, abyste zapomněl, že máte hlad. Prosás, vy teda s tím obličem nejste asi předurčený, to sám říkáte, na takový ty obecný role, což je dobře, ne? Teraz, keď nás z profilu vidí a diváci, tak... Proto tak sedím. Já mám pro vás naprostý porozumění. Vám nikdy nedají, jako mě nikdy nedali takový ty role, takový ten úspěšný šéf, nebo mě to tam jako vůbec s tímhle ksichtem nešlo, myslím, že s tímhle to taky nepůjde. Ono to ve filmu něco hodí, já nevím, co. Vy tady máme nějaký fotky, co jste hrál, ty to vlastně ukazujou. Hned jsem vám měl takový až bratrský pocit. To, že jsem si říkal, tak on to Čongor má velmi podobný, jako a tohle ještě dobrý. To jsou tam horší kousky potom. No, tohle ještě jde. Tady, že jo. No, tak tohle to normální takový ten herec normálně vytvarovaný nemůže hrát vůbec. Nebo může, na ale štěstí, to trvá několik hodin, než to udělají. Vám daj čepičku a jdete, že? Taky pěkný. No. To je nějaký pásmo romantický asi, ne? No, ale zas ono to má svou sílu, na rozdíl od těch běžných, no a tohle to jsme viděli. No ne, tak asi ty role, co vám nabízejí, jsou trošku takový tím definovaný, ne, že přece jenom ten váš boblič. Naštěstí. Naštěstí, že jo. Koho má bavit nějaký dobročinný princ, ale no, když hrátě Lucifera? Já vím, tak to říkáme my, co dobročinnýho prince nikdy hrát nebudem. Tak ale říkáme. Já nechcem. Vy ani nechnete, já jsem taky vždycky říkal, že ani nechci, ale jedna pravda je, že on má většinou větší roli teda. Ano, ano. Ale je pravda, že napriek tomu, že mám takzvanou charakterovou tvár. Ano, ano. Tak... Ale krásnou. Co by za to letstvej ten nudnej princík dál, jako? Tak jsem dostal nádherné role. Ne, to já o tom nepochybuju. A oni jsou to krásní role a taky... Ale mrzelo mě to na začátku kariéry, že vlastně já nikdy také pěkné role nedostanem, povedzme, alebo hlavné úlohy. A hlavně míň milostných scén budete mít. Ale nikdy jsem nečekal, že budem. No a ono s tím nosem to divně vypadá i... A už jsem mal 3. Vy jste měl už 3 milostní scény? Ano. A to byly nějaký upíří, nebo co to bylo? Nie, jeden bol v Musíme si pomáhat, Zánkou Šištovou. Musíme si pomáhat, no ano. Krajinka. A jeden televizní film na Slovensku. A jako regulérně milostná scéna? Tak so mnou se nedá představit regulérnu milostnou. No proto si, to právě to musí být otočené. Že vejdete do dveří a řeknete, mám tě rád, to já nepočítám za milostnou scénu. Jako kontakt a vášeň. Ano, buď musíte být opitý, alebo jo, musíte mít nějakou masku. Jo, vy děláte často milostný scény, kdy herečka jako opila a začne být taková, že svět je jedno a objeví se Čongor a milovník. No tak tomu rozumím. Vy někde zmiňujete, že rád cestujete, ale že nejezdíte autem, takže si to můžete užít. A pořád nejezdíte autem? To nie je možno kvôli tomu, aby som si to užil, a je aj kvôli tomu, ale napríklad medzi Prahou a Bratislavou vyslovene kvôli tomu, že tam v autobuse môžem sa učiť texty, pesničky, môžem počúvať hudbu, no môžem si pospať, keď príliš skoro musím vstávať. Takže má to praktické dôvody. To ja taky, ja nejradši vlakem teda, protože ten sa tak netřese na to čtení a tak, ale inak auto umíte řídiť teda? Nie. Ne. Teda ako... Už som riadil auto vo filme, ale
Ale nie je to také, že keby ste chceli, aby som vás odviezol do Prahy, tak pripravte si pyžamu, že budete spať v aute a niekoľko dní, povedzme. Pojedeme. Áno. A vy ako řidičák máte? Nemám. Nemáte? Tak ja, kdybyste dovolil, bych s váma zatím nevyrážel. A to je zajímavý, tak vy jste takový koncentrovaný na něco a něco vás vůbec nezajímá, třeba auto řídit, to ne. Ne, lebo teda, na čom je vodičák, keď nebudem mať auto? No. Bude to pasivní vodičák a nebudem mať prax, tak na čom je to? A proč jste se rozhodne mít auto? To, lebo kazí to vzduch. Jo, pán je ekolog ještě taky. Však skoro miliarda aut je už na zemi, to je strašně veľa. No ne, a vy jste takhle jako pečlivý ekolog? Třídíte odpad doma? Samozřejmě. No vy v rámci pořádku. My, vlastně já musím už. No ale vy jinak zpíváte taky dobře, že jo? Tak nevím, či dobré, ale zpívám. No tak muzikál jste v Praze vystupoval, tady taky zpíváte na Slovensku. Ano. V řadě divadlech jste zpíval tady, ne? Ano, dokonce aj s Zuzkou zpíváme. Jo, vy jste oba takový šanzonieři, nebo co trošku, že jo? Ano, zpíváme, aj, máme aj šanzonové večery. Spolu, jo? Ano. Ale. Spolu v divadle. Spolu v divadle, no tak tady jsme taky v divadle, ale že bychom si dali takový malý jenom vzorek jako pro diváky. Ale to bychom radši mohli zaspěvat duet z toho představení, kde z hodou okolností hrám tu rolu, čo hrál její otec. Jo, obchod na korze. No tak může tu dát takovou ukázku, jak si pro přilákání diváků. A kapela? Oni vám dají tón, jestli chcete. A nahodím ti tón. Hraví ten z neba, vždy pomůž, keď treba. Já po očku vidím, že obaja jsme dojatí. Vždy pomůž, keď treba, to vraví ten z neba. Já vím, že sa to oplatí. No prostě. A ještě já u vás... Zvedavý, kolko z diváků jsme odradili od toho muzikálu. To nevadí. A to je plno stejně pořád. Ale ještě, když vy takhle zpíváte, hrajete a jste takovýhle ekolog, už úžasně mě překvapilo, že jste taky kulečníkovej nějaký maniak trošku. Ano, ano. Jo? Jako... Mě to chytilo velmi. Velmi vás to chytilo? Ano. Jakože závodně byste to chtěl hrát? Závodně to hrám, sice zatím na klubové úrovni, ale jo. Trenér mi povedal, že budoucí rok by som už mohl zkusit aspoň druhou ligu. Druhou ligu? Mm-hmm. To je koliko ulí? Druhá liga, prvá liga a extra liga. Všecko na tři? Koule? Nebo jaký kuleční? Tam se hrá osmička, devina, desina, čtrnáctka. Osmička, devina, desítka a čtrnáctka, ale kolik koulí? Keď sa hrá osmička, tak to je, 8? Tak to, nie, to je tá, čo väčšina pozná, do trojuholníku postavíte a jeden hráč bude mať tie plné a druhý bude mať tie pásikavé gule. To je osmička. Aha. Lebo osmička to je tá čierna a tá sa schováva vlastne ako posledná. Jo, devina sa hrá tak, že je tam 9 gul od 1 po 9 a musíte v poradí schovávať jednotku, dvojku, trojku, štvorku. To neznám vôbec. Desina je to istá, to sa hrá s 10 gulami od 1 po 10, lebo oni sú očíslované tie gule. Tam sa schováva posledná desina. No a vy na to asi budete dobrý, že jo, s tou pečlivostí no, a s těma výpočtama, odraz, dopad. Rysy, geometria. No, čili vy si to v duchu narýsujete. Ano. Že jo, ano. No, to vám vyhovuje, jako ta preciznost. Strašně má to baví. Jo. A prosím vás, vy jste takhle ve všem tak precizní a urputný? Nebo jsou nějaké oblasti, kde jste ležérní a vám to trošku jedno? Zkuste přemýšlet. Jestli jste v něčem takové, že si říkáte život dal, život vzal, nebo čert to vem. A myslím, že to je časom, teraz například. Teď. Už ma až tak neštve, povedzme, že nestihnem električku alebo autobus. Čili už jste malinko začal povolovat. Ano, alebo že nepríde presně na čas. Električka. Ano, lebo som zistil, že jedna vec je cestovný poriadok, ale druhá vec je realita. Proste tá električka nebude tam skôr, než príde. Nebude. To je svatá pravda.
vás táto skutočnosť už nebude hnevať, tak ste... Je to pokrok. Áno. A je to vlastne pokrok díky poznání. Áno, ďakujem vám, majstre. Čongor Kašaj!